Já vás znova zdravím, jmenuji se Tomáš Dittrich a jsme tu znova s naší grilovací televizí. Pojďme se podívat na další variantu kuřete. Grilovat kuře je v Čechách běžný, je to jednoduchá věc, chutná to skoro všem a ukážeme si dneska recept, ke kterému nepotřebujete opravdu skoro nic. Všechno doma máte. Kuře a základní ochucovadlo, který budeme používat, je bylinkový máslo. Bylinkový máslo není nic jiného než směs másla samozřejmě a bylinek. Bylinek opravdu tam není recept, který by byl nutno pevně dodržovat. Do toho můžete dát bazalku, můžete tam dát oregano, pažitku, 3-4 druhy bylinek, sůl, pepř a třeba trošku citronové šťávy. Máslo si necháte trošku rozehřát, abyste to mohli rozmíchat, vznikne vám takováhle hmota. Takovýhle skupenství, který zhruba třeba tady vidíte, je opravdu ideální. Jediný základní úskalí tady je, že ve chvíli, kdy budete dávat ty prsty pod tu kůži toho kuřete, tak se vám samozřejmě může stát, že tu kůži roztrhnete. Na to je potřeba si dávat opravdu pozor a tu kůži nadzadávat opatrně. Pokusíme se vsunout prsty opatrně pod tu kůži a pomalejma jemnýma pohybama tu kůži odtáhneme od toho masa. Neděláme to rychle, opravdu nikam nespěcháme, ve chvíli, kdy kůži protrhneme, je to škoda, to bylinkový maso by nám potom zbytečně vytejkalo a nebylo by ochucený právě to maso. Tam je velkou výhodou to, že to maso tam zůstává hodně dlouho při tom grilování a hodně dlouho ochuzuje to kuře. No, není to o tom, že máte potření pouze z vrchu, je ochucená ta kůže, ale opravdu je ochucený to vlastní maso. Pak si vezmeme trošku mezi prsty, naspeme pod tu kůži a snažíme se natlačit co nejdál. Tady na konci si tu kůži přimáčkneme a normálně pohybem ruky už tam dotlačíme prostě takhle to bylinkové máslo a vidíte, jak krásně pod tou kůží, jak nám leze dozadu. Tady zas pak dáme z druhé strany. Bytkem toho másla potřeme to kuře a samozřejmě trochu vetřeme i dovnitř. Aby při grilování kuřete nebylo to kuře jen takový fádní, tak je dobrý si připravit taky nějakou zeleninu. Jelikož budeme grilovat kuře nikoli na stojánku, dole na palivovém roštu, ale už nahoře na grilovacím roštu na ležato, tak nám vznikne v té studené zóně místo pro vložení malé hliníkové misky, takovýhle, do kterých si nakrájíme zeleninu, můžeme použít cuketu, cibuli, rajčata, česnek a papriku, nakrájíme ji na malé kostičky, posolíme, opepříme, zakapeme olivovým olejem a dáme to společně s tím kuřetem péct. Ona ta zelenina, když se nám bude grilovat takhle nepřímo, tak to bude trvat zhruba tu hodinu, takže potom bude hotová současně s tím kuřetem a máte perfektní přílohu potom k tomu kuřeti najednou ke grilu Weber. Což je jedna z těch hlavních výhod, že v tom grilu od toho Weberu dokážete to menu k tomu obědu, k večeři, k čemukoliv udělat najednou. Nasypeme si uhlí do grilu. Když grillujeme nepřímo, pod kuře si umístíme hliníkovou misku, aby nám šťáva z kuřete odkapávala do ní, tu potom využijeme tu šťávu. Jedno z pravidel základních, čistý rož, takže zbavíme hrubých nečistot. Umístíme nad hliníkovou misku kuře a vedle toho kuřete, té studené zóny, dáme tu misku s tou zeleninou. Budeme grilovat zhruba 1,25 hodiny. V jednu chvíli by měla být hotová současná zelenina i to kuře, takže by to perfektně časově mělo vyjít dohromady. Můžeme zaklopit, takže pamatujte průduch zase ne nad uhlí, ale nad zónu, kde uhlí nemáme. Seřídíme průduchy, grilovací teplota zhruba 180 až 200 stupňů. Když budete mít 210, vůbec nic se nestane, ale ne 250. Kuře se nám griluje necelou hodinu, pojďme se na něj podívat. Chytá docela barvu, zelenina taky. I když grilujeme nepřímo, tak samozřejmě z jedné strany na to kuře působí větší žár, vždycky z té strany, kde je to palivo, takže je dobrý v půlce toho grilování to kuře vzít kleštěma a otočit ho zase tou druhou stranou. Točíme a pokračujeme dál v grilování. A je to tady, 1,20 hodiny pryč, kuře můžeme vyndat z grilu. Tak, vypadá opravdu perfektně, zelenina je taky hotová. Škoda, že nemůžete cítit, jak to krásně voní.
dáme zeleninu, potřebujeme zase rukavice. Ta hliníková slabá miska je vždycky horká. Dobrou chuť!